Čuje, ty jsi mokrý. A jdeš, Miška? Trošku jenom štiplavý. Nevadí, pojď, pojď, Miša. Už ho rod, už ho rod, už ho rod, už ho rod, už ho rod. Ale keď mu dvíně zažať se zráky, tak mě oči nesíňu. Ano, lepšie mu to. No hej. Nevadí, pojď, pojď, Miša, pojď. Miša s větrom, takže... Hej, so slunkom. To je ono, pome! Tak mu daj, nevidí dobré. Už ho rod, už ho rod, už ho rod. Už ho rod. Už ho rod. Je mu úplně brzdý košík. Ale s vetrom se hrá horší, jak proti vetru. Proti vetru můžeš tlačit a zastavit to, ale... S vetrom musíš být velmi opatrný. Troška vyšší. No, s vetrom horší se mi hrá. To je ono, super! Už ho rod, už ho rod. A ty finále, to musí být atmosféra. Nevadí, pome! 100 eur, 100 eur, 100 eur, 100 eur. Je to šport, u sportu patří atmosféra. Super, teraz poťahol. Teraz. To je ono! Karol ukázal dobrá. Janoš, it was inside. Dobre, dobre. Myslím, že nie, že nie. Myslím, že povedala, že on ukázala. No, ale on byl dobrý. Já jsem nevěděl vůbec košík. V podstatě my jsme nemohli vidět. My Karoli ukázali. Ale toto hore, čo ho dal Edbergovi. Já jsem nic nevěděl košíkovi. Toto se mi šlo, nepáči. Podle mě Miška trošku to je ono, Miška. Už ho rod. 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 Pojď, Miša. Nevadí, nevadí, pome, pome. Pome, pome, hlava, hlava, hlava a nohy. Jaký? Vieš tá, dobrá pozícia bola, vieš. Vieš, hlava, celá a ruka išla skoro. Nevadí, poď, Miška. Nie, za to. Prečo? Jak to kolo berie tak veľmi? To za to, keď musíš vidíš?
jenom ťahá. Hane. To z nefúká. To z nefúká. To vôbec. To je ono, pome. Ježiš, Miša. Ale pekné podanie bolo. Tak hlavne. Ešte 8-6. Poď 8 košíkov. A ideme. Ja ju nemám, majú číslo 3. A však ty si od nich slovedne z auta. Ale potom v aute, ak mám trošku auta, som skladal a som dal. Ja aj pomer. Ja som si to skladal. Ja som bol úplne na malú. Môžem kúknuť tačky, ale ja si nepovedám to. Na malú som skladal, bol zvoj som. Poďme, poďme. Nevadí, Miška, poď, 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 ideš! To je ono, pome, Miška. Tak hraj. 6 košíkov. To je ono. Poď peť. Hej, sú. Uéj, to je ono, super. Olave. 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 Hola, ve. Hola. Uy, super, to je ono. Pome tri koše a ideš. Nie, sa ti. Nie, nie. Nie, sa ti. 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 Nie, sa John, where is your drum? Poď, Mišo, tri. Hola, ve. Hola, ve. To je ono, pome ešte dva. Hola, ve. Hola, ve. Užarot! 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 Užarot!
To Harel. Takže nevím, co něco to znamená, že by tady všechno lepší, ale že jsou to mladí lidi. Takže něco jako, že oni nerozumějí vám, jestli to. Já nám to prohodím. To je ono, super! Bra där, Melker! Ja, ja, på vissa! Släpper allt! Släpper allt! Släpper allt! Bra där! Men nu kör vi! Målvaktshöga! På vissa, raj! Målvaktshöga! Målvaktshöga! Ujarot! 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 Tohle hodil loptičku. Čím mi je, oni to prejdu. Už jsi se jedno problém, ten. Je pinta. To jsou backhandy, ne? Reže jak. Furt krátka dává. No, teraz lepší. Bože, tam taky. Olavi! Olavi! Užarot! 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 Misha! Double za 3 hodiny sa dal. Nie. Jani, poď, poď mi šaraj. Stepper out. Stepper out. Zonky cuts. Robin Jot. Bazja Klos. Everybody. Stepper out. Stepper out. Jagetic. Ujarot! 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 Kör vi!
Pojď, Míšo. Šinné plus, potom plus, třetí plus. Můžu plačit, ale je to dobré, vidíš, dáš, a nemůžu robit body. Nebudu robit ty body. Pojď, Míšo, hraj. 12 košov. Tak, dobro, slep. Slepper al. Slepper al. Užorot. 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 Du je best. Se nedaj, hovorím, ty palky, keď se sedí. Pozri, jak vám to tam dáváš. To je všetko špinavé. Očisti to poriadne. Já nevím, co to máš za toto, dávaj to panky. To víš, jak je to všechno špinavé. Bro, Mel, fáma, bro. To musí bojovat, to nemá pomoci. Chceš okuliary? Ne, však je bych si to chytit. Bro, daj Melke, čo vy? Za nedobrý timing máš, vidím, že má nedobrý timing, ne? Ne trafil dobrý koš. Taky udery on dává. 11-4. 11-4. Spasí Oroz. Tojoro, pojď tak, a jdeš. 11-5. Eso. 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 Pojď, Míša, 11 košov asi tam. Bro, daj, Melke. Daj, pojď, pojď, Míša, hraj. Užorot. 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 Bra, där. Adler Auge. Adler Auge. Tak to je zase třetí sudbě bitka. Ah, nie idem, ten backhand teraz tam také chybí. Každá chyba je také. Poď, poď, haj. Mycket bra! Mycket bra! Mycket bra! Sjukt bra! Sjukt bra! Kör vi bra! Bra, Melke! Tack, Melke! Släpper den! Som en chef släpper han pojken från Kinnakrog, 18 plus, får allt! Pojk, pojk, Mischa! Hallå! Eso, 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 Jabluka. Kom igen, Melke. Kör vi! Bra släpp! Ja, pojď, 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 Míša, pojď! Bra släpp! Pojď, hraj, 14 košov. Nemá pomoci, bo vietor bere. Vidíš, jak je trafa koši. Stredný místo. Oj, oj, tak somarina. Poj, poj, hraj, hraj, bojuj, bojuj, bojuj!
Bojuj, zvládniš to. Miša, dávaj.